Takže čaute, čaute, ja som Andy, no a vítam vás na mojom kanále AndyGamer.sk, no a dnes v hre American Truck Simulator budeme pokračovať v preskúmavaní Montany, no a samozrejme, ako inak, budeme to hrať formou multiplayeru. Takže ja vás vítam pri American Truck Simulatore, no a dnes pôjdeme hrať multiplayer, no a budeme preskúmavať Montana DLC. Tak ja založím konvoj a dneska si preskúmame trošku Montanu aj pomocou multiplayeru. Tak založiť konvoj. Takže vyberieme niečo. Počkajte, ja som tu akurát, kde sa nachádzam. Dobre. Som akurát v Great Falls. Tak a som tady v Billings. Jo, ty jsi kousek ode mě, hala. Takže jsem no, teda já z toho Billings, teda zkusit, co ty já z Billings jsou do toho... Do toho bylé, Great Falls nějaká. A z toho Great Falls bychom brali do toho Battle, teda. Protože to nemám preskúmané ani já. Mhm. Tak zoberieme to. Lokomotívy. To můžeme zobrať. Tak, já si to zoberím. Ty si to potom napojíš na mě. V tom konfigurátorovi. O, to je iba za 4000, no, nevadí. Tak a je do 87 kiláku tam k tobě, jo, takže... Dobre, no, ja zatiaľ napojím si ten náklad a... Určite napoj a ja som to za chvilinku. A ty si to potom napojíš na mňa, dobre? Ja už to mám napojený, ja už som napojený akorát tú zakázku k tobě. Ale ako myslím to, že si vezmeš ten istý náklad, ako mám ja? No, aby sme... ja už to mám, ako by už si ten náklad už si jedu pro ty lokomotiv, pro ty nápravy lokomotivy. Dobre, no, tak ja idem preto. No, uvidíme, či sa napojí. 105 kiláků v hodině, jo, super. Dobré, já se tu otočím. Tak, a to má iba kusok hned vedla skladiska, dobré. To je hned to další skladisko, paráda. 50 kiláků, už jedu. Já jsem trošičku vyjel něco, co šlo, tak jsem trošičku vyjel. Ale to ještě jet s někým, než jet to třeba sám, že? Tak, odbočíme sem, dobré. Tak, odbočiť. A jsem tu. No, tak jedně zatím, čau tě. Ja ti díky, jo, děkuju moc za pomoc. Tak počkaj, teraz kde to akorát máme? A, dobre, tu. Už som našiel môj náklad. V pořádku, ja už sa přijítim taky k tobě. Ježišmaria, skoro som tam prevrátil celý ťahač. Že? Jak si to dokázal? Skoro sa tak naklonil úplne, lebo ja som tam nadišiel na taký obrubník a ten ťahač úplne tak skočil. Zajímavé. Aha, ježišmarja. To není vidět, že ne? Nie, nie, len ta vidí na minimape, ale nevidím, čo robíš, no. To se nepovedlo. Ale tohle se absolutně nepovedlo. Tak, som tam. Napojiť? Hele, musím okamžitě pojít do servisu, jo? Okej, no. Dobre, tak ja tam počkám pri výjazde z firmy asi, no. A môžeme dať v tej firme rovno potom aj fotečku. Jo. A je bylo tý kolizie medzi hráči, že jo, doufám. Áno, toto je vypnutá kolízia. Akurát kolízia je potom samozrejme na ceste, tam to platí. Dobre, potom sa zrovna vedľa mňa nejako. Ak sa ti bude dať, ja ti potiahnem ešte trochu dopredu. A spravíme tam fotku. Určitě, ale budu muset. Tak. Pak dostali jsou co nejrychlejší, jako jo, takže. Cože, to máš triple? Já mám normální, klasický. Já mám tripla. O, tak to se potom postaví vedle mě a odfotíme to. Úplně tak to, oho, lol. Stáhaču je nakladný vlak úplně. Ne, ten ATS-ku, aha, tady fotky. Tak. Může asi vyrazil už, jo. No já jsem vyrazil, ale já tě počkám na, teda prý někde tuto okrajovo v městě, aby si potom stihl ten servis. Zvláštní, že já mám triple, ty máš jeden. No, já jsem myslel, že tam je iba jako jeden, ale pozerám, že keď máš až triple, tak to je zaujímavé, že... Já se tu zastavím aj na výhliadke, jak chceš se tu zastavovat, ty nevím, či ju máš objavenou, ale já ju ještě objavenou nemám. Já jo. Takže... Já když se podám před, ať jsem co nejrychlej v servisu.
těmi poškozením. Tak. Já to zastavím a pozrieme si výhliadku. To není vidět. To se nestalo. Jedem. Wow, nádherná výhliadka. Paráda. Já vím, no. Pekná. Takhle trošku spěchám, jo, takže rychle do toho servis. Nádherná, ale strašně krátká. Jo, byla krátká. No, úplně, tam iba jeden záber bol a koniec. Si prakticky prvý člověk, s kterým takto jde mulťák v ATS-ku v novom DLC-čku. Tak ono se lepší, je to s někým než sám, že? No, protože ostatní ňagany ATS-ko nemají některý. Některý ho mají, no. Ale málo ktorý. A si prakticky tak prvý, který... Tak to by poslat můj server čták, jo. No. Tak není problém, když někdy můžu poslat můj Discord, když tak. OK, no. Že potom by zase některý ľudia přišli na naše konvoje a takto. Já právě, že vlastně to byl prvý vlastně konvoj vlastně Andy, že? No, ano. To je prvý konvoj, čo jdeš se mnou. Takže pak poznáš, jaký jsem já krásný řidič, jo? No, keď pozeráš některé moje videjka, tak určitě poznáš aj moje vodické schopnosti někdy, takže to můžeme o tom vyprávať obidva já. No tak jasně, no ale Tesco tam se hodně převracím, jako tam ležím každou chvíli. Já takisto, keď někdy se přihodí nějaký fail aj v Eurotracku, alebo aj v Amerikáne, tak jako těž to tak jo, dopadne všelijako. Doufám, že stihnem. No, sakra, pokuta na červeno nevadí. Já mám pro ty pokuty. Cože? Ty mě stíhneš, nebo já bych to vypadal motor. A tu ještě na červenej stojím teraz. Ale jako musím uznat fakt, to DLC Montana je nádhera. Já ho viděl na chvilku, ne moc, ale vypadá fakt pěkně, no. Ako, já jsem zvědavý ještě, když jim vyjde potom ten Texas. A ako bude vyzerať Texas? Texas měl, no a ten Wyoming, ne, by měl být, nebo ne? A Wyoming tak, už, Wyoming už bol? Je vlastně, jo, já jsem. A Texas by mal teraz někdy potom výjsť na budúce, ale nevím, kedy přesně. A ještě se špekuluje potom o ďalšom DLCčku nějaké potom tiež z těch amerických štátov, ale nevím teraz přesně názov. Ale už boli o tom špekulácie, že čo by malo být možná nějaká ďalšia mapa potom po Texase, takže to uvidíme. Je normální, proč zastavil ten vůl? Ako některé tie NPCčka jsou fakt také všelijaké, že oni nevedia sa správať na tej ceste. Ako některé tie NPCčka jsou fakt také všelijaké, že oni nevedia sa správať na tej ceste. Skočím rovno aj natankovať pre istotu, takže ako máš pohode, ako čas ešte, akým tu prídem. Potom naspäť na tú cestu. Já bych si hodil do zakázky, tak to je v pohodě, to je realita, takže dobré, to stíháme. Tak, skočíme i natankovat rovno. A, už je tady, hurá, ahoj. Jde to dobré, no, samozřejmě. Akorát ještě musíme natankovat trošku. Jako nie, že by se mal úplně, že suchu nádrž, ale pre istotu. Že? Jo, to je se bude sjíždět, jo, to je to. Dobré, natankované mám a můžeme vyrazit. Nastartuj. Tak. Já jsem se tam skoro zrazil s NPCčkom. To je doprava, že? Někde. Jo, to je doprava. Tak já tu počkám tuto a já tu vyhodíme výstražky rovno. Možná by to někdo nepoškyně ten náklad tam. No, snad nie. Ano, co to už stává právě, jo, takže... No jasně, že občas ti NPCčka naburají do toho nákladu. Tak, OK, můžeme vyrazit. Jo, teďka už jedu 70-70 kg hodině, takže super. Ale jak ti to netáhne koukat, ten auták? Mně? No, idem teraz 60 mil za hodinu a maximálka je tu 65 pri exterke. Ale na ten výkon to máš pravdu, on sa strašne pomaly rozbieha, tam chvíľu to trvá, kým... Ja je dostal 5 už.
Tak ale máš exterku, nie? Jo, ale maximálne, aj to na kilometre, vyššia to má na míle. Ja aj na kilometre, aha, ja to mám prepnuté na míle, pretože keď ťa ja to hrám mám brutálne, American... maximálne rýchlosť je 105 kiláku. Jaj. Ja to mám na míle, aby som to mal automaticky podľa tej hry nastavené, tak... Keď je to American Truck Simulator, tak nech to má americké jednotky rýchlosti. Malinko, ne moc, ale malinko musíš toho, že sa to trošku cukalo, ten kamion. No to môže byť minimum trošku ping, že by to spôsoboval. Ja ho síce nemám, nemám ho veľký ten ping, ale nejaký tam je, takže určite, minimum. Určite. Ale ako pamätám si, keď som ešte nestreamoval a kedysi som hrával takto Eurotrack alebo takto, tak ten ping som mal oveľa väčší. A pamätám si, že sa to kúsalo tak, že koľko razy, že bol niekto predo mnou, hrali sme napríklad mulťák a zrazu sa to kúslo tak, že on bol 10 metrov predo mnou a zrazu sa objavil tesne, úplne som ho napálil skoro. Takže teraz je ten ping akože úplne podľa mňa v pohode, ako oproti tomu, čo som mal kedysi. Jasne no, a ty inak hraješ a i nieco inýho než jenom Eurotrack nebo American? No, hráme všeličo možné, My Summer Car, len to ešte musím dokončiť, aby som mal potom sprístupnený plný save, aby som mohol pokračovať tam, kde sme skončili pri natáčaní. A samozrejme potom ešte aj rôzne hry ako Battlefield 4 mám v pláne zahrať. A takisto ešte mám v pláne potom dohrať Need for Speed, Hot Pursuit a potom ešte pokračovať taky, aj... Ale ja neviem dať, ale že to ja mám taky Need for Speed, Hot Pursuit, ale neviem dať multiak, akoby jo, neviem to nejak založiť, nejde mi to. No tam musíš mať nejak, tuším, účet prepojený, ja ho tiež nemám ešte úplne nejak prepojený, ale mám originálku hru, takže ako malo by to ísť, ale... Nepši... Ja mám tiež som to, kúpenu, no. ešte som to neskúšal, ako to funguje. Taktiež mám v pláne potom ešte potom Need for Speedko zahrať nejaké ďalšie Need for Speedy, ako klasika napríklad Most Wanted, 2005, to je úplná parádna klasika Need for Speed. Potom možno Need for Speed Undercover, Undergroundko a tak ďalej. No. Máš Red Dead asi nemáš, že? Red Dead Redemption. Red Dead Redemption? A myslíš dvojku? No, online. No, tu nemám akurát. OK, ja sa tam zaradím, pretože predo mnou je toto tiež kamión. Idem. Ale sú to nádherne. Tak a ideme. Ako strašne sa mi páči, že je ten mulťak oficiálny, pretože nemusíme čakať na nejaké updaty, na update Trackers MP, pokiaľ vyslovene ako kým je nejaká nová verzia updateu celkovo hry, tak toto posiel sa muselo čakať na ten tracker Zempy a tak to môžeme hrať normálne ako náhle už aj vidia update, takže je to super. No, tak ja to jedu tady mám, viete, to je objevený, což ste neviedel. Vole, ja to mám odbočiť, kámo. No. No práve, ja viem. Ako trošku som ho sejmul. To som naštiste nevidel, nebo videl, neviem, narazil sa nic. Co daleko. Koukám, že ty zakázky z toho eventu nejsou jenom do Montány. No zakázky nie, ale musíš ich voziť do tých miest, inak potom nesplníš ten event. Musíš do mesta, v tej Montáne to musíš proste zísť z toho mesta do mesta, v tom no. státe. No, když to není, zemšený. Že to bylo jenom do Montány, že to je do iných měst, nebo iných států. Je to vlastne do 12 miest v Montáne práve, co viem, no, čo som sa díval. Ale môžeš to ako zobrať tak, že zoberieš z druhého štátu napríklad, ja neviem, dajme tomu, že z Mexika, keby si to viezol alebo odkiaľ, a ideš do Montány, ako tam, vtedy to platí, do toho mesta, ktoré ešte nemáš objavené. Jo, skoro jedeme a VN. Zobrazíš zakázky a mám tady třeba z Arizony do Mexika. No áno, z Arizony do Mexika, ale tým pádom sa ti nezráta zákazka na World of Trucks ako splnená. Pretože to není do Montany alebo z Montany. Montana je není dosť tak drahá. Což mi překvapilo nejaké 12 euro. Ja viem, že by mal byť asi streamer, že by chtěl byť asi, že? No, no. Ne, on je taky, že jo, on taky streamuje, takže ako on je taky. Jenom jsem se ptal, protože já mám tady jednoho. Tak ja to dám potvrdiť, OK. Ja už mám zobrať iný. Tak. Excelentně. A jak jinak jezdí ta Barťa, se jezdí sám jakoby a... No jako já DLCčko nemám. Mám takové tušení, že ty asi taky ne, že? Montanu nemám, hele, ale... No, tak to jsme dva, no. Pokud mi někdo koupí, a hele, jako 300 se mi nechtějí dávat. Tak. No. My teraz jazdíme Montanu, ale potom na budúce môžeme dať aj konvoj, čo keby ste chceli, tak môžeme jazdiť vyslovene iba po iných štátoch. Jo, ako, ja nemám ty nejnovější, no. Ale to dneska ešte, pretože ako,
Já jsem právě Petrovi psal, jakože bychom mohli jít dneska, když teda. No. Já jsem ještě, já dělám ten event, že jo, takže já se snažím dělat ten event a pak to... Ježíš, Petře, když je to, já nevím dokdy, tak to máš často na baku. Sice ano, ale pak bych si radši zahrál, že pak něco jiného, že jo, třeba. Tak co teda, dojdeme do toho Kalispa třeba, alebo tam zkusíš vzít nějakou zakázku? Kalispo tu nemám, ale mám tu ten Laurel, ten je taky ideální ještě. Já Laurel, ten už mám, tomu jsem byl, no. Jako, jak by nevadilo, mohli bysme jít ten. Pokud to bude do jiného města, třeba do toho Melesotis nebo někam, tak proč ne, že jo, pokud to nebude zrovna. No lebo jiné město tu mám, potom už všetko je moc dlhé už většinou. Akurát Billings, ten máš? Jo, ten už asi je hotový. Jo, Billings je hotov. Nebo není, počkej, myslím, že není, hele, Billings není. Tak vezmeme Billings. Možná se tam za zakázku, ale to by nebyl problém, možná. Jo, tak zoberím... z Billings něco, třeba uvidíme, kam bude. Tak zoberieme ten asi. Když tam zkusím brát nějakou zakázku, když tak, něco koupit bytečně. Jo, ty tam chceš dojet, nebo se tam portnem. Počkat, já mám tuto rovno náves někde. Já tu mám někde náves akorát, ten zoberiem a můžeme vyrazit. Dobre, už. Vedel se jako kázka, jo? No. Tak, toto asi napojím náves, akorát jak se mi ho podarí napojit. Ale malo by. Jo, jestli nemáš nastavený pokročilé připojování návěsu nebo něco takového, že musí no, být opravdu na kolmo. To mám nastavené, hej. No, tak to je ono. Proto musí být na kolmo a nesmí být na křivo. To jsem taky jednu dobu zkoušel a řekl, hej, co mám nastaveného blbě a nevím, jsem pak na to přišel. Ako já to mám nastavené, většinou jsem se vždy dobře trafil jako při tom pokročilém připojování, ale toto teraz akurát je to... Ne, proto já to vždycky mám, já to mám proto vypnutý, aby to bylo ze šikma, no a třeba když najdu na šikma, tak je to ze šikma. No mne to kedysi tak urobila jedna zákazka, keď som kúpil volant. A mal som s tým problém a normálne som tú zákazku musel vtedy zrušiť. 2000 years later. Jo. Jo, mohl by mi někdo prosím poslat heslo na ten server? Kamiono, kamiono. Jo, na ty konvoje. Kamiono. Aha, jo. Tak to jo. Se u sebe na svým než ne u nás, víš, takhle. Dobre, tak jo, máme to a můžeme vyrazit. No, jedna... ale to lepší, ne? Takhle to mi no, vypnutý. Jedno malé blbé nastavení a jaké problémy to dokáže spravit. No, ty jsi běda, jo ty, počkat. Ale to můžu zapojit, až to budu mít. To no, počkej, ale já nemám běda hofol sobě vena, hele, takže tam tak, se úplně ho. Nedostanu. Kontrola na váhe prebehla úspěšně a jdeme. Jo, to je, jak já mám bagnuté ty kabelice, jak tam je takový ten náhled. Já jsem viděl, jak jsem mě takový návěz, to mě trošku letěl do boku. Ale našťastě se neprevrátil, takže OK. Ne, jako že šel do vzduchu, víš? Jaj. No, jako já přemýšlím, že já jsem tam tak pručně trošku zatočil, no. Jo, to jo. Čo, pán se, že ho uvidíme, ale... Jako mohli taky... nějak pořešit to, abychom viděli i ty zakázky, když jsou jako mimo mapu. To trochu nevychytali. Ne? A tak možná časom to ještě dovychytají. Dokonce bylo jednou to, že kdo DLCčko neměl, tak se tam v pohodě mohl dostat i ze zakázkou. Kdo neměl DLCčko, tak určitě ne. Když nemáš stažený ten kus mapy, tak tam se nedostaneš, že jo? No, protože jednou to tak bylo DLCčko. Nebylo, nebylo. Nie, väčšinou musíš mať vždy DLCčko, aby si sa tam dostal. Pretože no. Ono je to tak robené, že tam potom máš zákaz, ako nedostaneš sa tam. No tam hlavne tú mapu ako vôbec nemáš, že jo, jakoby tam máš proste... Máš tam iba prázdnu, ako normálne. No. Že máš tam asi tak prázdno, jak občas v mojí hlavie. Cože?! Že máš tam asi tak prázdno, jak občas v mojí hlavie. Teda co? Kolik to máte borci do toho, do cíle? 200, já 230, takže za chvilku tam budem. Jo, ale to máš v mílích jako, já to mám v kilometrech. Jaj no, ono vždy tě míle jsou méně jako ty kilometry, no. Ano, strašně, ono to strašně vě mílit, no.
to samozřejmě, když mě to portlo na tu dálniční servis. Jo, to tě vždycky portne do servisu. Jo, ale některá ty města mají třeba těch servisů několik, jakoby. Tak jasně, no. Jo, některý mají, no, v jednom městě třeba dvě, no, nebo tak. No, já vím, že když se člověk v Kalifornii portuje jakoby na Redding, tak ho to ale jakoby portne na servisu, co je na dálnici, který je asi ale v půlce cestě mezi Reddingem a Sacramentem, no. No, já si myslím, že ono to dává podle toho, že kde si jako nejbližší podle té lokácie od servisu. Preto ta portuje myslíš? K tým najbližším, nie? No. Lebo ja som to tak kedysi skúšal a vždy má to portlo k najbližšiemu servisu. Nedá ta to úplne niekde, že random, ale vypočíta ono vždy podľa tej mapy, že to, čo je najbližšie pre teba, tak tam to hodí, no. Takže ono keby boli dva servisy niekde vedľa seba a čo i len jeden je kúsok bližšie, napríklad niekde pri diaľnici, tak to hodí na ten pri diaľnici. Nehodí ta to úplne random do toho druhého, že do mesta, ale hodí ta to k tomu bližšiemu vždy. Aha, tak to jo, to som nevedel. Pretože ono vyhľadáva vždy najbližšiu trasu k servisu. No, ako jasne, kdy sa, že ho nechávaš odtáhnuť, tak vždycky, no. Že ho do najbližšího, no. Že jo, akoby nevidel som, že to tak funguje i pri portovaní. No. Ale aj pri portovaní si myslím, že by to tak malo ísť. Že by to malo hodiť vždy do toho najbližšieho. Pretože tá mapa, ona neráta s tým, jo. Ona neráta s tým, že prakticky... Že by mala rozlišovať, že do ktorého presne chceš ísť, ona tá hodí vždy ten, čo je pre ňu najbližšie. Aby to nebolo pre tú hru asi nejak extrémne náročné, pretože potom tá hra by mohla sa nejak kúsať a padať, takže... Ono to vždy dáva to tú najľahšiu variantu. No jasne, takže ja tam šel hřepokyn, že kliknu, že ho chcú Redding, tak najde najbližší servis ode mne v tom Reddingu a... No, malo by to tak fungovať, no. A když budeš klasickou zakázku, tak máš je tady víc než 105. No hej, keď máš vypnutý obmedzovač, tak sa dá. Ono pri exterkách to je obmedzené kvôli tomu, aby to bolo pre tých ľudí také, že aby sa nepredbiehali nejak extrémne, že jeden by šiel 105 alebo 110 a druhý by šiel 80, tak... Ono to dá aj v tej relácii nastaviť, že aj když vezmeš klasickou, tak všichni stejne pojedou tak 105, no. No já proto v Amerikánech jakoby jezdím zásadně ty normální, jelikož je blbost, aby mě to omezovalo na 105, když to mohu jet 130 legálně. To... No. No tam záleží, či si... Tam záleží, či si zapneš omezovač toho ťahaču, alebo nie. No jasná. Začali v té relaci vstavnout za škrtnout. Ako ja keď som skúšal v Eurotrucku, tak ja som najviac vymačkol až 160 z kamionu, takže... Jo, to se dá 160, 170, no. Bez návěsu klidně. Keď jsou ideálné podmínky, no. Vím, že v nějakých starých verzi bylo něco jako heknutá silnice mezi Brnem a Ostravou, no, kde to šlo z nějakého důvodu hodně rozjet, i když by to nemělo. Vím, že byla taková jedna verze, no, kdy tam byl nějaký bug. Ne, já třeba mám... Tady nákladňák, který mi, jako když mám vypnutý omezovač rychlosti, tak opravdu dokáže 163, jo, rychlost, jakoby rychlost. Jo, to neříkám, jako to jde i teď, ale v jednu dobu tak, to jakoby se tam dalo rozjet i s těžkým nákladem jednoduše, no. To nevím, jestli s nadměrným, to jsem neskoušel, možná jsem to třeba hrál, pak to třeba opravili, nevím. Někdo říká, že právě ta Scania některá dokáže jet těch 180 kiláků, ale zase záleží na tom, jaký máš motor, jako máš převodovku zase, jo. Přesně ta, ta konfigurace, no. Pro motor rychlosti, mě se to ještě nepovedlo, jako jo. Já myslím, že to je ta streamlinka, jestli se nepletu, ale... Tam musíš mít dobré nastavenou aj tu převodovku, konfiguraci motoru, všetko, aby prostě člověk dokázal takou rychlost vytáhnout na tom ťahači. Bylo pomyslně nebo jo, no, ale někdo říká, že jsme těch 180 dokázal udělat i scanboard, jakoby z toho Scania právě, no, takže nevím, no, já se to neskoušel, protože já se Scania moc nehraju, já hraju se starým Volvem radši, než s tím novějším. Tu 2012 Volvo, že? Jako je ten starší, není to ten, není to úplně ten nejnovější, je to ta starší, no, to je ta 2012, 2016 je ta novší. No. Teď začal s tím novým Volvem jezdit. Já ne, já jedu s tím pracně s terem, já jsem spokojený. Zastavíme na váhy. Jo, musím tady... Projel rychlosti světla.
kašleš na váhy, jo? Tak ale za to, keď neprídeš na tú váhu, tak je tam nejaká pokutička, takže... Samozrejme, že je. Dostaneš mám... dokonce i za to, že jsi poškozený, dostaneš pokutu za to, že tam nezastavil a tak dále. Martě se jako v reálu, dokud mě nezastaví policejní auta, tak je na mě, když tak Andy, jo? Já to tady vědu. Já se tady vědu tu. Já se okay. To tady nemusel stavět, víš, já se tady nemusel stavět právě, tak se tady tam vědu. Jaj, no. Já to mám opětý, ježiš, já to mám musí... To bylo tak. Hodně natěsno. Je to, že ty to dalo třeba, že musíš zase na váze a já třeba nemusel, což je taky docela zajímavé. No to tiež nechápem, ako podľa čoho niekedy to je spravené, že ideš na váhu, musíš, a niekedy nemusíš, že vyhodí ti to, že... No jasne, no. Či to a je nejak úplne podľa nejakej náhody brané, alebo... No. Vôbec to, netuším, to ako. Môžeme jde vysvetliť. Proč mi tady to nevzalo, tu za tady tuhle trasu? No, já tady mám ten odpočívadlo. A to má prostě šedý. No, nevím, jako někdy některé ty věci ono zoberí iba časť z té mapy, ale nezoberí je celou, no, ale... ale já to tady vyjíždím poctivě, jo, na tom šedém místě a mě to nechce vzít. Tak to je potom tady divné, no. Či to je nějaký bug. Tady chce někdo achievement 100%, koukám. No, úplně, mapa na 100% splněná. Jako měl jsem to, hele, měl jsem to několikrát, ale teď se pošlám do PMka, jo, Andy? Dobré, no. To nejde, že si musíš stáhnout nějaký mod, abys tam měl... Já jsem dělal tak, když jsem neměl 100% mapy, tak jsem napsal na podporu, ty mi to prostě řekli, ano, máte to nevětý tady. Tak. A pomohli mi to objevit, ty jo. Ty psal na podporu, jo? Jo? Kontaktoval podporu s tým, že proste hľadal, že nemá splnené všetky miesta, no. Jo? Jo? A oni ako dokázali normálne povedali, že v pohode. Jo? No udělali to, třeba mi to trvalo třeba týden 14 dní, ale odpověděli. A když to neodpověděli, tak jsem jenom zeptal prostě, že nemá to větý. Jej, my jsme na seba zapomněli, my vám to ukážeme ještě jednou, jo? A nebo jim posílám tady tyhle fotky, třeba jako ten book, třeba když je v té hře. Tak to jsem ještě neskušal, no. Zajímavá novinka. Je v pohodě. Já jsem říkal, že si... Ale já si koukám opravdu, to je... Jo, jako já jsem to takhle dělal, že jo? Já jsem to fakt dělal takhle a občas, jako když vidím nějakou chybu, tak mi třeba řeknou, ano, budeme to vylepšovat, nebudeme to vylepšovat, a koukám, že mě nikdo nečeká. Já jsem říkal, aby čekal človíček a nečeká na mě. To mě spíš. Aha, není potřeba. Jo, jako pak reporty chápu, co, ale že ti pomohou se najít jakýsi mod. Tak ty trošku, no. Stáhlo jakýsi mod, že aby měli 100%, takže jinak měli 99,99. A někdy 98, někdy 95, záleží na tom, jak kdy, já když jsem nebyl schopný fakt dohledat, tak prostě tak, si napsal na podporu, já to preskočím. Že se ti prostě dokázali najít, jako jo. Já vím, že jako takhle jsou ochotní jako pomoc, jo. Tak, excelentně, super. Tam nějaké flíčky na mapě. Takhle neobjevené. Pak na podpoře uvidí to jméno a že je zvíš... Tak, potom takže na budúce by sme išli prípadne buď nejaký ďalší konvoj. Pre dnešný diel z hry American Truck Simulator Multiplayer by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sa pri streamovaní aj nahrávalo toto videjko. No a nezabudnite takisto čeknúť aj náš Discord, kde je plno zaujímavých vecí a noviniek. No a taktiež môžete čekovať aj ďalšie sociálne siete, ako je Instagram a TikTok. No a ja sa s vami lúčim. Čaute.